Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Bude to další komentovaný replay s 30Bčkem, jakož to je tank, který teďka hraju by far nejvíc, protože je to tank, který mě strašně moc baví, jak jsem již zmiňoval ve dvou replay s tímhle tankem. Je to mega pohyblivý, což mě baví, má to super depresi, což mě baví s tím hrát. A je to aktuálně moje rozhodně jako nejoblíbenější desítka, spolu asi s Shitbarnou a Padebčkem aktuálně. To je Shitbarna OP zásobník a Padebčko dostal super buff taky toho zásobníku. To je rozhodně, tyhle ty tři tanky jsou teďka moje favorizované desítky. Ale 30Bčko teďka valím fakt hodně slušně a povedla se mi s ním dneska ráno hodně zajímavá bitva. Na mapě Himmelsdorf. Pustíme se rovnou do toho, je to desítkový matchmaking, pět desítek, doplněný o dvě devítky na každé straně. A máme tu severní bázi, což je za mě asi trošku horší, protože na tomhle flanku tady u těch kolí, tady u těch mult se trošku hůř nastřelují tanky, které jedou vlastně takhle tady, ty nepřátelský. Myslím si, že z druhé strany se ty tanky nastřelují líp, ale záleží asi na úhlu pohledu a taky na tanku, který hrajete. Logicky, samozřejmě na začátku bitvy jsem kazamul do Haldownu, no a TP4 nějak tady se nějak zapomněl, takže hnedka jedna rána zadarmo. A pušujeme dál, ta E50 tady to se mnou docela jako drží ten push, koukám, že i tanky za náma docela jedou, takže tady to vhnu doleva. A narazím ten na E7, takže E7 se dám hnedka ráno přes pás, hítem přes pás, nevím jak to dalo damage, nevím. On mi bohužel tu ránu vrátil tady cink do TP4, protože se střílel přes překážku, to znamená ta střela ztratila na penetraci. A teďka jsem si zajel takhle za tuhletu zříceninu, střílím tu TP4, ona mi dala ránu. A zatím jsem tady docela safe, budu tady nějak zkoušet tu TP4 střílet. Mám tady nějaký ráně zadarmo. Ta jesemnička na mě zatím nepušuje, takže dobrý. Zkouším tady nějak se vytočit, bohužel tady na záda mě najela 263, to znamená, že já nemůžu couvat, protože jakmile nějak hodně zacouvám, tak bych od ní dostal. TP4 mi snula, to znamená dávám jí jednu ránu zadarmo. A on byl špatný hráč, takže tady jsem ho úplně jednuše vybejtil, dal mu ránu. Dvě E-stovky se tu objevily. Tady se objevily dvě plný E-killa. A v tuhle chvíli jsem si řekl, že tady aktuálně nemám co dělat. Zkusím se teda sebrat. A nějakou je. Tady jsem ještě zkoušel nějakou ránu. Bohužel bez šance na úspěch. Znamená, mám necelý 2000, mám jeden kill. No a řekl jsem si, že pomůžu tady tý naší E7 s tím E-killem, s tou E3 a tou 704. Všem, tady jsem to nejdřív ještě zatočil a budu zkoušet tu E7, protože tam mám prostě méně HPček a byl to takový jistější cíl. Je menší pravděpodobnost, že by mě nějakým způsobem mohl ohrozit než ty TDčka s velkou alfou. E7 mě tady ignorovala, jeli tady potom našem grillovi, to znamená, já tady jsem tu E7 úplně zadarmo zabil, můj druhý kill. A aktuálně prohráváme 2-3 a to 2-6-3 je tady zády, takže já si není nic jednodušší, než si ho tady začít nějakým způsobem farmit. A tady padne track, on se bohužel opraví, zajedu si tady do té jamky, on mi ukázal hloupě bok, to znamená, že jsem dal celku jednoduchou ránu. No a aktuálně skóre vypadá tak, že máme už jenom 3 tanky naživu, mě, estovku na ránu a tady za náma Jachtigra, který faceuje ty dvě E-killa, to znamená, že tam nemůže reálně moc dlouho přežít. Tady se mi podařilo hítem do spodního plátu zabít 2-6-3, což bylo super, můj třetí kill. Najíždím tady na E3 ze zad, to znamená, že tady to je úplně zadarmo damage, protože on nemůže prostě nic. Znamená, teďka to bylo 2v4 aktuálně na chvilku, ten Jachtigra furt žije, já mám 4 kill, 4500 damage. A najedu si teďka na tu 704. Bohužel, všimněte si, že ty E-killa mají furt hrozně moc HPček. Tady jsem zkoušel detrek, ale nepovedlo se mi zamířit. V zásadě to nevadí, protože ten tank je hodně pohyblivý, takže jsem si tu 704 utočil. A v této chvíli to bylo 1v3. Mám 5 killů, 5200 damage, zbývají ještě ty dvě E-stovky. A teďka baburať. Himmelsdorf není úplně jako mapa, kde chcete hrát nějaký
nějaký, nebo kde ani nemůžete hrát nějaký odstřelování nebo hraní na kamo nebo něco takového, protože ta mapa je prostě koridorovka. Mám 5 killů, mám ještě 3,5 minuty čas, 1280 HP, to znamená teoreticky, čistě teoreticky, můžu od těch 200 schytat soustřel a zbyde mi přesně 5 HPček. Ale on má ještě strašně, strašně moc životu. Má ještě nějak, typnu si 2500 HPček nebo něco takového úplně hnusného, možná 3000, něco takového. Mám 5 killů, teoreticky, kdybych ty estovky zabil, můžu mít Rasein AI. Ovšem to mi v tu chvíli bylo celku jedno, protože já jsem si docela věřil, že bych tuhle tu bitvu mohl vyhrát. Protože ty estovky celou dobu byly vzadu, nehráli tam, kde měli, to znamená, jsem si říkal, asi nebudou úplně nejlepší hráči. Jedna estovka kepuje, to vidíme tady, že prostě někdo kepuje bázi, tady se objevilo tu druhý e-kilo. Dávám mu track a teďka budu zkoušet hity do roletky. Bohužel dělo tady nepodrží, e-kilo vystřelilo. A já teďka zkusím tadyhle přes tenhle ten balkonek nakouknout, jenom si spotnu tu druhou estovku, ať vím kde je. Pořád kepuje. No a tohleto e-kilo přede mnou se rozjelo, takže copa, nabiju hity a budu ho mlátit teďka. Tadyhle to není zase žádný problém. On mi tady bohužel, tohle byla velká smůla, on mě za easy trefil. Buď jsem moc píkoval bokem, nejspíš jsem moc píkoval bokem, takže mě trefil. To znamená, ale dal mi low roll, takže já mám 668 HPček. Teoreticky můžu schytat ještě jednu. A aktuálně si říkám, dobrý, ta jedna estovka kepuje, ta druhá je tady. Když od ní ještě teoreticky jednu takenu a zabiju ji, tak tu druhou si pak můžu nějak útočit na tom náměstí. To znamená, já tady hituju tu estovku a tady jsem udělal tu největší chybu. Hrál jsem to ráno, byl jsem unavený a byl jsem už z té hry nervózní, protože aktuálně mám 6100, byla to koloban situace, mám 5 killů, to znamená, mám tu vidinu Rasine a velmi pěkný bitvy po damageový stránce. A já jsem si nevšiml, já jsem si v tom zápalu té bitvy, jak jsem přemýšlel nad spoustou věcí, jak a co udělat. Nevšiml jsem si, že ta estovka, ta druhá vyjela z toho kepu. Já to nechám běžet. Tadyhle dostanu ještě jednu od toho Ekila. Zase měl velikánský low roll. Má 500 HPček, to znamená na dvě rány. Pořád nevím, kde je to druhý Ekilo. A to druhý Ekilo se objevilo tady. A v tuhle chvíli jsem si říkal, že je ta bitva v hajzlu. Protože já jsem si nevšiml, že ta estovka vyjela z toho kepu. Já jsem si furt myslel, že kepuje, že tady tu jednu estovku nějakým způsobem uhraju a tu druhou bych si pak nějak utočil, protože jsem furt žil doteď, než se tady objevila ta druhá estovka, tak jsem furt žil v myšlence, že kepuje ta estovka. Bohužel, jak jsem si nevšiml, že nekepuje, tak tím pádem mi nedošlo, že asi pojede ke mně. Kdybych si to všiml, tak už se dávno otočím a někam ujedu. Protože jakmile by opustil cap, bylo by mi jasný, že prostě jede přímo po mně. Jak jsem si to nevšiml, tak bohužel jsem aktuálně v této situaci už jenom si mohl dát ránu a umřít, což se taky bohužel stane. Takže dám tady ránu té estovce, bohužel tady umřu. Kdybych si všiml, že ta estovka vyjela z toho capu a bylo by mi jasný, že teda jede ke mně, a jako, když jsem měl takhle málo hápek, tak jako dvě estovky takhle na close nemám šanci jako obehrát, tak bych se nějak otočil, zkusil nějak ujet, měl jsem ještě tou dobou kolem 2,5 minuty, prostě měl jsem ještě hodně času. Nějak bych to svým způsobem třeba objel, byl bych schopen třeba zabít tu estovku, to by bylo nějakých 7400 plus 900 damage, no bylo by to nějakých 8300, kdybych to vyhrál. Byl by to koloba na Rasine AI. Bohužel, zahrál jsem to špatně, tu hru jsem si prodal sám, takže jsem hloupej, mohl jsem z té bitvy vyžít mnohem víc, ale nedá se nic dělat. Ale i tak, já si myslím, že co se týče damageové stránky, je tím průběhem docela, až na ten úplný konec, kde jsem to fakt zahrál jako rajče, co má 200 VN-ko, tak docela pěkná bitva. Bylo to M-ko, 1682 base expu, stačí na M-ko. Na tomhle stroji je těžký M-ko, potřebujete rozhodně 1600+, 1682 bylo dost. Je tady teda M-ko, válečník, high caliber, Redly Walters a 5 killů, takže docela dobrý. Tady je krásně vidět opět, jak ten tank vydělává. Je to
Desítkový kolektor, to znamená, není to prémiák, ale má zvýšený koeficient kreditu, takže fakt vydělává. Což je jako rozhodně fajn. Ty stovky, když jsem se pak díval, oba, fakt to nebyly dobrý hráči, mohl jsem to zahrát líp. Hrozně mě to mrzí ta bitva. Protože udělal tak stupidní chybu, že si nevšimnou, že tank přestal kepovat. To je fakt smutný. Tým moc nezahrál, skoro vůbec teda. Ten JT stojí je 7, jako mají tady fakt něco málo, ale jinak tady je 0-0 nic. To taky asi úplně nepomohlo tomu výsledku. Na druhou stranu, díky tomu, že ten tým nehrál, tak já jsem se byl schopný nastřílet aspoň tohleto. Takže 7140 damage s 30bčkem, zatím nejlepší bitva damageuje s 30bčkem, je to největší damage, ne, je to osmý největší damage zaznamenaný na Blitzstar s tímhle tankem. Takže mám aktuálně jakoby v uvozovkách rekord 8. místa na damage, ale to je úplně irrelevantní, jenom taková zajímavost. A co je detailní zprávy, 27 ran jsem vystřelil, 27 trefil, bohužel 4 jsem neprobil. Byly tam nějaký trány na tu S-tovku špatný, takže to taky asi mohlo něco málo změnit, ale bohužel teďka s tím už nic neudělám. Takže tak. Tak jo, tohle bylo 30bčko, třetí replay s 30bčkem, uvidíme, jestli budou ještě nějaký povedený bitvy. Úplně jsem nechci dát takový ty 5,5-6 tisícový, který nejsou ničím nějak moc zajímavý, ale tuhle tu jsem si dovolil vypíchnout právě hlavně kvůli tomu výsledku. A abych třeba zanalyzoval i ty chyby, které jsem udělal, protože třeba, ačkoliv jsem tu bitvu prostě posral, tak i vy si můžete třeba z toho něco vzít, že prostě něco nějak to můžete zužitkovat, ty informace v tomto videu. Tak jo, já vám děkuji za sledování, rozhodně mi napište do komentářů něco k tomhle videu, co si myslíte třeba o tomhle tanku, o téhle bitvě nebo cokoliv. Dejte like, pokud se vám video nebo bitva líbila, rozhodně odebírejte kanál, ať vám neuniknou žádné další videa. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, takže rozhodně dávejte follow. A mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za váš čas a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, mějte se zatím moc pěkně a ahoj.